Takže teď jsme zastavili to vozidlo. Uvidíme, dám nějaký vědět. Tady kolegovi, jo? Ale musí to být? Musí to být. Musí. Zeptáme se ještě jednou. Nějaký alkohol před jízdou? Ano. Byl alkohol, jo? Kolik jste to vypil? Vodečku. Vodečku. Tak provedeme dechovou zkoušku, pane řidiči, ano? A ne pojďte se na mne. No, jde o to, že jste nespůsobil naštěstí žádnou dopravní nehodu, nebo že jste nikoho nezranil. Chvála panu Bohu. No, to teda. Chvála panu Bohu. Tak, provedeme dechovou zkoušku. Joj. No, můžem? Tak, díky. Chlapi, já vás mám rád. To vás lepší, ale to nebylo jedna... Pane řidiči, vy jste nadýchal 3,42 promile alkoholu v dechu. Já kurva, to je hodně. To je hodně, no. Tak si když tak rovnou vystupte a pojďte se postavit tady před... Zdravím. Vidím, jste řidič. Bol jsem.